řekni, co by si teď dala, jestli báseň anebo lala. Na co se ti zbíhají sliny, na zábradlí či něco od březiny. Mohl bych koupit lístky na to, no jak se to učertá. A nebo na Buñuela, buď anebo prostě co bys chtěla. Kulturní přehled mám v malíku, každé pondělí je v kastlíku. Vycházky s různými tématy, chtěl bych najít, co bys chtěla ty. No tak řekni, co bys jsi teď dala, jestli dráma nebo show gala. Dnes ve Smetanově síni vystoupí istanbulští muezíni. Kačer recituje Iga, to je v poezii první liga. Původně měl příčíst hala se sbírka někam, ale ztratila se. Kam asi poděla se, nějak vylhala se. Každý večer jiný zážitek, rozhodně nežijem jak dobytek. Nelze srovnávat nás s telaty, ještě najít, co bys chtěla ty. No tak řekni, co bys jsi teď dala, Tanaku či Hordubala. Já za sebe bufetu Karboše nebo Langoše, ale to bys mi hned dala košem. Takže už jen diáky z Keni, víc ve městě z kultury vážně už není. Řek bych ti rád, pojďme spát, na to mám tě ale příliš rád. Takže znovu, Kino Bruska, Bandolero, F.O.K., Ravel, Bolero, Višňový sad, Zabranou, Y.ka, Večer, Napříkladou, Galerie Foma, Fota, Tona, Stana, Kino Orlík, 15.30, konec Atamana.